vzadu. Milí žáci, běžkotuláci, dnešní hodně se naučíme, jak to mají s lyžemi hornobečťané. Hned na úvod si řekněme, že dnes začínají pořádnou rozcvičkou a frgálem jsme na Valašsku. No a co dál? Vemte si psací potřeby a lyže a jdeme mazat. Tabuli doufám, jste už mazali. Animátorský tým hotelu Duo v Horní Bečvě rozhýbe do nového dne každého, nehledě na věk i počet nohou. Snídaně poté chutná dvojnásob. Když nezapomenete na tradiční valašský frgál, pak trojnásob. Důležitá informace. Frgál, ten nesmí chybět. Tabuli jsem smazal dokonale, respektive švédský stůl. Nezůstal na něm ani drobeček. Nezbývá, než jít mazat lyže. V hotelovém servisu mě čeká doslova všemi vosky mazaný VIP servisní tým. Majitel hotelu se starostou obce. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak co, namažeme? Musíme. Musíme? Jo. No, tak tady si vyber. Já beru všechno. Bereš všechno? Jo. Ještě si dáme něco. Ano. Na Valašsku se maže důkladně. Na zdraví. Tak jsme si tak trochu hráli s tím mazáním. Jak to tady funguje skutečně? Skutečně to funguje tak, že hosté přijdou, můžou si půjčit běžky, sněžnice. Běžky si můžou vybrat podle sněhu a podle toho, co umí, jestli chcou na bruslení, hladké, nebo jestli chcou se šupinama, v případě, že jsou třeba začátečníci, anebo se skinem na proměnlivý sníh, jako je dneska. Pozor, skutečně běžkaři můžou přijít a požádat o servis? No ano. A on namazání běže? O namazání běže. Tak to máme stojí kopítko. nic málo. Vy tady máte ještě bonus, ale tady dokonce maže i sám pan starosta. No jasně, dneska jsem šel kolem a první co bylo, jsem se postavil kopyto a už jsem stahoval a rafinoval, takže děláme to rádi, stahujeme rádi, mažeme rádi, na Valašsku se maže, takže mažeme. Od hotelu je to ke tratím, jen co by sněhovou koulí dohodil, nebo po můstku přes potok přešel. Pelášíme křížem krážem napříč loukami nad Rožnovskou Bečvou, jako místní zajíci. My ovšem nikoli na zdař Bůh, ale po protažených okruzích. 2 desetikilometrových a pro opatrnější běžkotuláky podstatně kratší, zvaný příhodně Malé kolečko na samotě Mšadla. I tady kantor, učitel, byť v mém případě už dávno bývalý, najde své místo. Jsme na vyhlídce u kantoru, což je teďka vlastně nejvyšší místo okruhu Zachovy Studánky, který má 4 kilometry. A tady u kantoru vlastně je ten nejvyšší bod a jsou zde krásné výhledy na Radhošť, na celý hřeben, tady na Démonický Šorstín. Proč Démonický? Je to prý vyhaslá sopka, nahoře jsou takové skaliska, je to tam zajímavé. Zatímco Pustevny a Radhošť se odsud zdají být nedostupnými, sousední kopec posvětí sjezdaři právě naopak. Jako by stačilo jen trochu natáhnout ruku. Ve skutečnosti je třeba ještě chvilku na běžkách máknout a teprve potom parkujeme u Zachovy Studánky. Přesněji ve stejnojmenném lyžařském areálu. Svědčí rodinám s dětmi i absolventům školních kurzů. Jsme zaměření na výcviky lyžařské pro rodiny s dětmi. Nejdelší svah má okolo 650 metrů, máme tady malou pomu, dětský park, čerstvení, lyžařskou školu se ski servisem, takže připravení pro všechny lyžaře. Tady mám kolegu kantora. Máme tady druháky, páťáky a sedmáky. Celkem asi necelých 60 dětí, asi 56 dětí. První den jsme si prošli tím nejhorším, což je vlastně rozdělení do skupin a teď si to všichni užíváme. Asi běžky. Máme tady oddíl, to je Sokol kněhyně, máme tam 13 dětí, kterým se ve volném čase ještě s rodičema věnujeme. A měli bychom prozradit, že jsi byl skvělý vzdruženář, ne? No tak skvělý zase asi ne, ale věnoval jsem se závodu sdruženému, vlastně jak v Rožnově, to je Rožnov, tak potom ještě v Jilemnici. Při pořádné lyžovačce přirozeně brzy vyprahne. Návštěvníci ski areálu ale žízeň nemusí zahánět u samotné Zachovy Studánky s pitnou, pramenitou vodou. Mají přece hned u špičky nosu i lyží Valašskou kolibu. Tady je dobře. Díky lidem se srdcem na dlani. Důkazem jsou podpisy spokojených sportovních hvězd na zdejší zdi cti. Dobře jsme pojedli i popili a vydáváme se do kopců. Poma to s námi po poctivém obědě nemá jednoduché. Navzdory tomu nás nakonec zdárně katapultuje k Beskydské magistrále, po které pak směřujeme na východ.
Dojeli bychom i na parkoviště na Hlavaté, která je vlastně výchozím bodem pro všechny fajnšmekry, běžkaře, kteří si chcou užít pěkné svezení. A tady kousek se dostaneme na Hřebenovku, která je vlastně kultovní pro běžkaře, nicméně teď už je tam hodně pěších, čili ta stopa bývá zdevastovaná, nicméně zde je klídeček a těch pěších je minimum. Beskidská magistrála se nad Horní Bečvou větví do všech světových stran. U blízké slovenské hranice pokračuje ďalej pod názvom Beskydsko-Javornická. My však děláme poctivého vertikálního eskimáka, to znamená čelem vzad, a pokračujeme v běžkotolkové ochutnávce směrem na západ. V zásluhu toho se dostáváme na přírodní ochos par excellence, z něhož je na co valit oči. Po více než 2kilometrovém sešupu se nám na severním svahu vrchu Solisko představuje v celé své kráse ski areál se 3 vleky a dohromady více než 1000 metrů sjezdovek. Teď jsme dojeli na Rališku, vlastně je to druhý sjezdový lyžařský areál na Horní Bečvě. Je trošku zaměřený jinak, ten kopec je prudší, je tady sedačka. Je to vlastně v centru té rekreační oblasti u přehrady, takže o návštěvníky tady není nouze. Je to prudší, je to pro náročnější lyžaře trošku, jo? Musíš tady do toho trošku tlačit do těch hrán a má to své kouzlo. Od ski areálu to mají Bečvané do centra obce jen 3 kilometry. A k údolní nádrži na horní toku Rožnovské Bečvy sotva 1. Zprovozněna byla 2 roky po druhé světové válce a dnes už si nikdo nevzpomene, že její původní jméno znělo Přehrada u Macečků. Dnes stále slouží k regulaci Bečvy, ale zároveň také fandům vodních radovánek a sportů. I v zimě. Na zamrzlé 5hektarové ploše se dá bruslit na krátkých i dlouhých nožích, stejně jako na lyžích. Nemůžeme odolat, navzdory tomu, že je to zrovna s tloušťkou ledu na hraně. Když je zamrzlý led a je dobrý led, tak se tady bruslí, ta plocha je plná lidí, tady se hraje hokej. Dokonce chlapci, když napadne třeba 10-15, tak to 4kolkama vyklidí, udělají pěkné plochy. No a jak říkám, když má led 12 cm, tak tady se skutrem natočíme 1,5 km kolečko a báječná soupaž. Hned u Molaze je do ledu díra. Ne, nemějte obavy, tady nepropadl skrz led do hlubin žádný bruslař ani běžkař. Mají ji na svědomí otužilci a hojně si přírodní ledové vany užívají. Tady chodívám pravidelně, skoro každý den, když je pěkně. A jako je to pro mě takový relax vlastně. Kolik let už? 30 roků. 30 roků. Starosta nám dává bale, prý už musí domů, což může být v jeho případě jedině k rodině nebo na radnici. Sirotci po něm zůstali, tedy naše duo, jež nyní kráčí k hotelu Duo. Někdejší ozdravovna ostravských horníků, dávno převlečená do hotelového kabátu, je nyní azylem pro lyžařské Stachanovce, poté co narubali desítky kilometrů v bílé stopě. Duch ozdravovny tu najdeme i nyní, jenže v po všech stránkách trendy vydání. Ve wellnessu s bazénem, kde se večer cvičí pod dohledem animátorek. Zatím se v něm koupou slečny, které, jakmile vstoupí do vody léty i lyžováním opotřebovaný muž, volí evakuaci a bleskový přesun do saunové části. Co se dá dělat? Plavecké solo taky není k zahození, natož pak knajpův chodník. Děvčata si zatím užívají zdejších vymožeností. Hydromasážní vany, lymfodrenáže, klasické masáže, baňkování, lávových kamenů, inhalace, finské i biosauny a relaxační černé komory. Požitky na několik způsobů. Jaké z toho všeho, milí žáci, běžkotuláci, plyne po naučení? V obci Horní Bečva, na obou březích Rožnovské Bečvy, v chráněné krajinné oblasti Moravskoslezské Beskydy, je každému do zpěvu.